Já vám zatím řeknu jednu takovou veselou historku. Jednou jsem vystupoval s kolegou brněnským písničkářem Jiřím Vondrákem a za ním si přišla po koncertě nějaká slečna pro podpis. A on jako tak dělal skromného a tak dál a ona mu říkala, že ho má hrozně ráda, že ho považuje za velkého umělce a Jiří Vondrák se zapřemýšlel a říkal, no já jsem vlastně druhý největší umělec u nás ve vchodě. Ona to byla pravda, protože on bydlel opatro pod Volkem Podívkou, takže tím pádem měl jasné, že nikdy v životě nebude první umělce v vchodě, dokud se Podívka neodstěhuje. Já mám pocit, že člověk se s tím musí smířit, že většinou nebude tím nejlepším umělcem, protože se vždycky najde nějaký Podívka, který shodou okolností bydlí v tom samém vchodě, v tom samém městě nebo v tom samém regionu. Ale důležité je, aby to, co dělá, někoho potěšilo. Pak nezáleží, jestli si bude říkat, že je druhý, pátý nebo desátý. Já si třeba myslím, že možná ještě pořád jsem největší umělec u nás v Podkladě, ale od dvě patra vejš bytí Kutnerová. A jestli se to za nevostěhuje, tak nevím. Každopádně, ti, kteří sem dnes přišli, aby vám zahráli, zaspívali, zatančili, předvedli dramatické umění. Ti všichni se, doufám, přičinili o to, aby dnešní odpoledne pro vás bylo příjemné. Ještě jednou jim doufám, děkuji. Rozdávání dárků, když ještě dostávají drobné pyramidové dárky těm malomářům, už se pomalu chýlí ke konci. A já bych chtěl upozornit na to, že to, co uslyšíte v závěru, je svým způsobem realita. Protože jde o žestový orchestr. V současné době studentských školních žestových orchestrů je celkově pomálo. Nevím, nakolik je to tak lidí v času na koští třeba za určitou dobu zase bude víc, ale každopádně je to jedna, řekl bych, studentský kraj, jedna z věcí, kterou se nebojím, jedno z těles, kterým se můžeme pyšnit široko daleko. Protože jsou zase více nemůže. Pravdě rozdávají se poslední pamětnické listy, takže já se tím vlastně za všechny účinkující rozloučím, popředu vám hezký zbytek večera a doufám, že se sejdeme na dalších akcích, které bude vykládat Kuřická Zuška a vůbec na dalších kulturních akcích, které doufám, že mi v dohledné době přibyde. Takže Kuřická Zuška.
přátelé, dovolte mi, abych poděkoval v prvé řadě Jiřímu Moravskému Brabcovi, který tento náš koncert uváděl svým vtipným a osobitým slovem. Kteří předvedli opravdu velmi pěkné výkony. A abych poděkoval vám všem, že jste přišli s námi oslavit našich 50 let trvání. Až budeme slavit tu druhou 50, budu už zřejmě tady sedět někde mezi penzisty. No a rád se zase s vámi uvidím. Na